Hele, by byl haz mladý, je? Ty vole. Chtěl jsem tady mluvit o drogách a hudbě, ale zapomněl jsem proč. Počkej. Co je za... Jo. No dobrý. Protože jsem vedl nějakou debatu na tohle téma a padly tam jako úplně divný názory. Hele, je to prostě tak, že ty nejlepší hudební pecky v historii. V historii, motherfucker. Představ si to na celém světě! Představ si to, jo? Tak udělali lidi, kteří byli absolutně světí, nebo ožralí, ale většinou světí něčím. Nebo zhulený. Já bych celkem dělal mezi tím rozdíly, ale ono, no prostě zbombený něčím, jo? Já rád používám slovo zbombený pro všechny tyhle stavy. Protože ono je to víceméně nakonec jedno, akorát z toho vzejde jiný produkt. Jo? Ty největší hudební mozky naší historie byly všichni svetovaný na hovna. Jo? Včetně těch, počkej, moment. Prostě, hele, takhle, správný muzikant se buď ufetuje, a nebo spáchá sebevraždu. Jo? V minulém století, vlastně v předminulém teď už, ty vole, počkej, ty jsem se úplně zmát sám sebe. Whatever, prostě, víš co, 1900 hovno. Nebo 1800 hovno. Co je za rok, more? Jo. Dobře, nejsem úplně v pořádku. Jsem totiž muzikant, ok? A... Tak vole, i ty starý, vole, Mozarti a všichni tyhle ty, tak ty sice nepáchali sebevraždy a neufetovali se, ale to jenom tím, že umírali na pohlavní choroby, takže se nestihli ufetovat nebo se zastřelit, chápeš? Takže největší muzikanti v historii byli všechno smažky. Prostě všechno to byly fetky, alkoholici, absolutní hora. To je prostě pravda. Nikdo mi to nevymluví. Pokud mi to chceš vymluvit, a pokud ti vadí, že to tak je, tak jdi a vem Metallicu a Slaya a Beatles, ty vole, Pink Floyd, Rolling Stones, můžeš žít všechny naprosto legendární hudební počiny a spálit je v krbu, pokud ti vadí, že ty lidi byli všichni úplně na hovna, když tu muziku dělali. Ale ne? Takhle jednoduchý to je, bráško. Jo, bráško, teď myslím, bráško, jako, teď nemyslím tebe, bráško, jako můj bráško, protože ty jsi muzikant, ty víš moc dobře, jak to chodí. Ne? Yeah, brácho. No počkej, ale pak jsem chtěl řešit ještě něco. Takže to jenom k tomu, že prostě muzikanti jsou feťáci. Jo, počkej, pak tam ještě padlo, že jo, to byla v 80. 90. taková doba, říkám, ta doba furt trvá, vole. Jakoby tohle se nezměnilo, ok? Vy všichni furt prostě smažíte hovna. A vymešíte u toho muziku. To je naprosto správně. Já tam nevidím problém. Absolutně ne. A ježišmarja. Ej, blondýna! Blondýna, tady máš level. Kámo, jak dlouho to běží? 20 hodin? A kde jsme? 337 ze 450? For real? Ty píčo. Ty vole. Kolik nám zbývá? 2 dny na to? Jo, tak tohle to aspoň stihnu. Vole, vole, vach. Aspoň víte, proč to hraju, jo? Protože si u toho můžu tady dělat svoje. Třeba vám lejt hovna. A jen tak si tady občas promyslet následující postup. No jo, ale co je to druhý, co jsem vám chtěl říct, pečo? To mě normálně nasírá. To mě fakt nasírá. Teď už normálně jsem přesvědčený, že se sebou budu něco dělat.
Ne, počkej, to bylo fakt důležitý, more, vole, to není prdel. Jo, ty vole, no počkej, to bych asi neměl říkat nahlas. Richarde, vole, nedělej píčoviny. Počkej, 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 já jsem to měl ale tak dobře vymyšlený, víš? Jo, já už vím, ty píčo. Tak, no tak poslouchejte, vole, chlapci a dívky. Právě jste narazili na skvělý vzdělávací kanál. Hele. Ukrajinec pobodal Roma a Rom umřel. Co to asi zaznamenali, right? No, nakonec se ukázalo, že Romu bylo jaksi víc. Netradičně. A že ho prostě rubali tak dlouho, dokud mu nezbylo nic jiného, než vytáhnout kudlu a prostě se bránit, no. A teď si Romové stěžujou na serveru romea.cz. Já vím, vole, zkuste mě vykreteni nasknout z nějakého rasismu, jo? Zkuste to. Ty vole, vy teď mě znáte. Já to nesnáším, já jenom miluju rasistický humor, ale rasismus nesnáším. Ale tohle jsou fakt kreténi, jako. No promiň, jako jsou. A teď tam týpek ty vole psal, že jako, že to vytváří nebezpečný precedens, protože to Ukrajince nakonec fakt jako zprostili s tím, že se opravdu jenom bránil, protože tam byl nějaký videozáznam a tohle. A oni fakt jako zjistili, že hej jo, tomu týpkovi nic jiného nezbylo, prostě se bránil svůj život, ty vole, jako, co mu zbylo. Že oni komu nic nedělal, ne, oni prostě ho tam začali jebat, vole, takže jako co. Mít, jako stát se to mně, tak udělám přesně to samý, jo, takže jako pan Ukrajinec, vole, udělal přesně to, co by udělal každý z vás. No, takže ten byl zproštěný, že teda jako fakt to byla nutná sebeobrana. A důkazy na to jsou, takže v pořádku. A vole, Romeo, vole, tam dropla, vole, článek o tom, že nebezpečný precedens. Teď, my když někoho napadnem, tak on hned jako vytáhne kudlu, jo. Jakoby, víš, že? Kámo, já nevím, já už nevím, jak se ten, vole, Morek jmenoval, ale, kámo, jako, ta věta nezněla přesně takhle, ale takhle to jako vyznělo, jo, a že jako, že prostě jenom, hej, tak teď to je špatný, protože od teďka, když jako to, tak se budou, vole, vlastně bránit lidi, vole, nožema, vole, to jako, to je v prdeli. Kámo, More, tak nepřepadávejte lidi, ne? Jakoby, víš jak, jakoby, ano, ten člověk se bránil, proto měl sebou nůž, aby se mohl bránit, kdyby o kreténi, jako jsi třeba ty, pravděpodobně, asi evidentně, když máš takovýhle názor, tak abyste mu jako neublížil, ne? Jakoby, to fakt neznamená, že budou tady lidi běhat s nožema a jen tak randomly bodat do cigánů, to děláte vy elita, jo? Evidentně. Takže, jako, More, jestli tohle má nějaký precedens, tak to, že byste si měli přestat takhle dovolovat. Jú? Hovátka. A tím, já miluju cigány, vole, mám mezi nima kámoše, vole, ti to nechápou, co se to děje, vole, za hovna teďka. Takže tak, jo? To je nesmysl, ty vole, co se tady děje za vosery. Si tady jsou nový Race Wars, vole. Úplně zbytečně, kvůli úplným nesmyslům. Že jo, no, je dost možný, že víc, vole, bělochů bude tahat sebou nože teďka, no. Protože si budou myslet, že se tím fakt dá jako bránit. No, tak nevyvolávej, More, situaci, ve které se musí ten člověk bránit, ne? Prostě tak nemlatí jiný lidi a nedostaneš kudlou, jakoby, co ti na to mám říct? Nedávno zas tady, vole, cigán pobodal bílýho kluka. Proč? Protože ho napad. No a v pohodě. Cigán je v pohodě. Jo, kluk je, ty vole, pobodanej sice, ale prostě napad ho jak svině. Tak ho bodnul, no.
Jako, ale nezabil ho, jo, což je taky rozdíl, ale jde o to, že těch nožů tady začíná už jako být fakt hodně, jo, poletovat kolem. Já samozřejmě jeden nosím už 2 roky, protože jsem nějak předpokládal tyhle ty situace. Do vteřiny ho mám v ruce. Ale prostě víš, tyhle, nelíbí se mi úplně, jak směřuje tady ta situace. Protože my starý to neděláme, vole, takovýhle hovna. Takže, vole, vy mladí srandisti byste si měli kurva srovnat. Přesto dělat píčoviny, vole. Protože tohle to fakt není dobrý. Já měl takovou radost, že se po 90, kdy tady byly jatka každý den, se to konečně uklidnilo. A vy teď jako to rozjedete znova, jo, za bordel. Vám ty skinheadi chybějí, nebo co? Jste se zbláznili? Mně ne, ty vole. Vám by taky neměli. Ale jestli budete takhle pokračovat, kucí, ty vole, tak já nevím, vole. Tak jako, tak zase se najde, vole, parta čuráků, co si voholej makovice vemou tyče a půjdou vás někam rubat, no. Tak jestli to takhle chcete, tak to je vaše věc. Já to teda nedoporučuju a byl bych radši, kdyby jsme spolu mohli nějak žít všichni v míru, vole. More. Vole. Pičo. Kurva. No. No jo, no. Jak to mám pojmenovat to video? Pičo. Drogy. Hudba a cigání. Což by nebylo fér, protože ty nože už fakt jako to, prostě se tady bodají všichni do všech, všechno. Navzájem. Úplně nesmysl. Absurdita. Halus. Místo abyste byli rádi, vole, že nám tady nepadají bomby na hlavu, tak se tady budeme jebat mezi sebou, jako fakt. A vám přijde jako dobrý nápad? Ne, ne. Mně to přijde jako velice stupidní nápad. Chlapci a děvčata. Tak se prosím vás nad sebou zamyslete. Všichni, i ty, i ty, i ty. Ale... No prostě buďte na sebe hodní, vole, idioti, idioti, Ježíši Kriste, vole, je to takový problém? Je to fakt takový problém? Já jsem třeba s nikým neměl konflikt, ani nepamatuju. Protože proč? Proč? A tohle, zrovna tyhle ty případy, o kterých jsem mluvil, to jsou případy, kde prostě banda lidí jen tak někoho napadne, jen tak pro tu prdel. Tak jako, fakt vám to přijde zábavný? Kriplové vylízaný? Tak vole, to je mi jedno, jestli jsi cigán nebo bílej, vole, Afričan. Pokud ti tohle to přijde jako zábava, tak nemáš co dělat tady v té společnosti a máš být za mřížema, vole, nebo v blázinci. Jako sorry, ty vole, to přece není normální, tohleto. Není, vole. Prostě není a nesmí být a nesmíme se tvářit, že to je v pohodě. Nesmíme. Protože dřív to tak bylo. Víš, v 90, more. Tak to jsme, vole, kolem roku 2000 to bylo naprosto běžný. Jo, ještě 90, 98 až 22, dejme tomu. Tak bylo naprosto, naprosto na denním pořádku, že prostě byla krev všude na chodnících, vole, a tak. Některá byla i moje. Vím, takže já vím, o čem mluvím moc dobře. Nechceme zpátky tyhle časy, hele. Nechceme. Fakt nechceme. Přece. Tak vole, nedělejte píčoviny. Jú? No. No. Hele to, tohle vypadá, že to, že jako... 21 hodin, vole, nestačilo.
To neznamená, že jsem mu to 21 hodin seděl, jo? Prostě jsem to nechal běžet, vole, celý den. Od včerejška, ale... To jako nevypadá, že bychom se asi hnuli, protože... I když, možná... Já bych to hrozně rád dneska dojel, ale... Ty piče, asi nevím. Tohle už je úplně extrém, tady pak. No, tak je to všechno, co jsem... Jo, počkej, ještě jsem vám chtěl říct tip, more. Jak to bylo? Promiň. Jak to bylo, vole? Jo. Tatínek si přijde popovídat se svojí malou dcerkou. Děvče, promiň, ale... Všechny tvoje hračky jsem poslal do dětského domova. Dcerka říká, ale tati, proč jsi to pro Boha udělal? A táta říká, no aby ses tam nenudila. Teď. Takže tak. No. Takže to by bylo. Běžte, vole, krleš. Nejhorší, to je asi všechno, vole. Nebo já mám tady někde, vole, ty poznámky těch vtipů, který jsem řekl, že vám neřeknu. A úplně jsem docela rád, že jsem zapomněl, kam jsem ten bloček dal s nima. Já mám peněženec. Jo, jasně, já mám část těch vtipů v peněžence. Část v nějakém bločku, který se tu někde povaluje a nevím, který z nich to je, protože mám strašně moc bločků. Já mám rád bločky z nějakého důvodu. Ne, vážně, mám rád bločky. Já si rád píšu, píčoviny a tak. Takže nemám rád mobilní telefony, víš? Že když si potřebuji napsat seznam něčeho, tak si to napíšu prostě do bločku. Protože když mi bloček upadne na zem, tak nejsem 10k mínus a ještě nepřijdu o ten seznam na ten nákup třeba, víš, nebo něco. Že bločky rules, morech, bločky forever. Počkej, my tady chcípnem, ne. Kámo, jedem. Special attack. Yeah. Beres. Akorát teďka bude trvat 5 minut, než se jim to znovu nabije, takže teďka dostanu do držky, jak se jim. No, ale u toho už já asi nebudu. Já si půjdu něco dělat. No jo, tak se mějte hezky. Všechny ty rasistické vtipy, co jsem měl připravený, vám furt ještě neřeknu. Ale až to nějak všechno zkompletuju, tak to možná udělám, no. Což bude asi hodně blbý. Jo, a neptejte se mě na to, co se stalo v Rusku, ale... Dobře, v Rusku se stalo to, že islamisti provedli útok. Rusáci tvrdili, že to udělali Ukrajinci. Což je píčovina. A... chytli ty islamistický kluky na běloruský hranici, ne na ukrajinský, ano. To je jenom pro upřesnění. Takže ne, prosím tě, Ukrajinci s tím fakt nemají co dělat. To je tak asi všechno, co k tomu můžu říct. Tak jo. Tak zatím.